Jak sa volá? Hero. Harry, to je... Ja by som mu dal meno Hellboy. Šoči, je teda prýma kus a má i vkus. Na ohništi peče špek, šaman nám míchá lék. Lisohlávky, co nasušil, když ještě inčučů nažil. V ruce svírá amulet, dnes nás čeká dlouhej let. Pod vlivem kouzel těhle hub i tlustý bizon náhle zhub. Apači hledí na měsíc a ten, co sněd houby trochu víc, zažívá, co je pravý ráj, neboť se mu zjevil na železném oři sám Karel Maj. Sen snů, jenž krouží prérii,